Město Litoměřice zve na diskuzní fórum Desatero problémů Litoměřic. Přijďte diskutovat s vedením města nad tématy životní prostředí, doprava, rozvoj města, urbanismus, podnikání, cestovní ruch, vzdělávání, kultura, sport a dalšími. Dále proběhne ohlédnutí za minulým rokem, hlasování o projektu navrženém občany v rámci participativního rozpočtování a vyjádření obyvatel k pocitové mapě města. Ochutnávka fair trade a ovocnářských produktů a tombola. Hlídání dětí bude zajištěno. Fórum Desatero problémů Litoměřic v pondělí 11. dubna od 16 hodin v Litoměřickém domě kultury. Mediálním partnerem je regionální televize Litoměřicko.